Na povodňovou vlnu se horečnatě připravuje i Praha. Jsou aktivovány všechny složky integrovaného záchranného systému. Na mnoha místech pomáhají i dobrovolníci stavět hráze z pytu. V centru vyrostlo mobilní protipovodňové hrazení o délce více než 900 metrů. Stoupající hladina řeky přitahuje dary zvědavých diváků. Zatím ještě mohou i z náhledí a mostů sledovat strach na hádnou cílu.